Čo teď chodá, vítejte u další Let's Play série na tomhle kanále. Říkal jsem možná někdy v průběhu prostě kory nebo něčeho, že už žádnou natáčet nebudu. Každopádně dva nebo dvě Let's Play série mám nevydané na svém kanále, ty vydávání nebudu, mají strašnou kvalitu jak obrazu, tak zvuku, protože jsem měl ještě starou grafiku a nahrával jsem zvuk přímo na a prostě videonahrávací program, takže jsem nemohl oddělat šum, zní to strašně, vypadá to strašně. Ale dnes jsem se rozhodl, že natočím novou Let's Play sérii na hru American McGee's Alice. Možná znáte více známou hru, se jmenuje Alice Madness Returns, hrál to strašně moc známých i neznámých youtuberů. A je to vlastně, nevím jak to ta souvisí dějově, nebo jak dějově na tom ta hra, ale je to hra, co vyšla po týdle ze stejného univerzu, takže pravděpodobně je to sequel, ale je dost možný, že ne. Prequel k téhle hře je už jenom Alenka v říši divu, tak jak ji známe prostě všichni z knížky nebo od Walta Disneyho, jakkoliv si ji znáte vy. Ale tady ta je vlastně, uvidíte, tam je cutscene na začátku, ten vysvětlí příběh, už si dám New Game, Medium, ať se nemusíme srát s nějakým umíráním pořád. Ten cutscene vlastně vysvětlí, jak se Alenka dostala do blázince. Vypadá moc pěkně na svou dobu, popravdě. Jako nemá třeba na blizzardský cutscene, které vypadaly mnohem líp i pár let předtím, ale hra vyšla v roce 2000, přesně. Ale cutscene je pěkný docela. Já vůbec neslyším na zvuky, jestli to trošku asi jiný. Jestli to uslyšíte z mojich sluchátek, pardon. That old rabbit will bring her around. Tak, cutscene, to zní divně teďka ta hudba, už než předtím, když jsem to zkoušel. Please don't dawdle, Alice. We're very late indeed. To bude furt někdo mluvit, takže se do toho nebudu snažit moc vplítat. You've gone quite mangy, cat, but your grin's a comfort. And you've picked up a bit of an attitude, still curious and willing to learn, I hope. Wonderland's become quite strange. How is one to find her way? As knowing where you're going is preferable to being lost, ask. Rabbit knows a thing or two, and I myself don't need a weather vane to tell which way the wind blows. Let your need guide your behavior. Suppress your instinct to lead. Pursue, rabbit. Tak. Možná zvuk bude místy poblbnout, protože jsem měl problémy ze zvukový dekodery, co jsou použitý v téhle hře, jsou prostě z roku 2000, no, takže měl jsem co dělat, abych to rozjel vůbec, aby to hrálo, ale jako jede to. Dokonce ve Full HD jsem to rozjel nějakým způsobem, takže se to dá nahrávat. Reminds me of the asylum. Is there no joy here?
Slavery and happiness do not dwell in the same house. When the path is problematical, consider a leap of faith. Ride the wind. Ve hře je strašně populární používat metafory a různé prostě jiné jazykové prostředky pro to, aby popsali absolutně jednoduchou prostě činnost. Třeba dál ve hře budu muset skočit do okna a já jsem přemýšlel 3 hodiny, jak to mám udělat, a přitom prostě skočíte k tomu oknu, ani ne do něj, a vás to už dostane do další úrovně, takže absolutně prostě, absolutně někdy dechberoucí, jako ty metafory. Meta-esence, tady ten křišťál, co je za ním. Meta-esence je vlastně mana a restoruje vám to health, myslím. Říkám, moc jsem to neskoušel tady tu hru ještě, ale nějak to vidím. Myslím, že si ještě nemůžeme vzít. Jo, můžeme, fajn. Fajn. Tady mám první zbraň. Your knife is necessary, but not sufficient. Always collect what's useful. Reject only. Opravdě nůž je docela k ničemu ve výsledku. Tak, vy mi píše kdokoliv, bych rád přestal. Původně jsem to nahrával a asi ve 3. úrovni jsem zjistil, že nenahrávám. Takže to je taky fajn. Are things really as bad as all that? True. Jinak hru nemůžu dát ani do lišty, ani změnit žádné nastavení. Jinak se vyresetuje to full HD a bude tam 800 na 600 a pak to bude vypadat nádherně prostě. I shouldn't think so. I'm a person. And just now I wish to get very small. About this big. Calls for serious twisting. You'll need to go sideways, not forward. If I knew how, I'd go sideways myself. Not twisted, small. I wish to become about this big. The fortress adores hold such secrets, but it will take more than a wish to get inside. Doors have locks. Locks need keys, which you don't have. Let's hope the doors are open. And if not, there may be more than one way to skin a cat, if you'll pardon the expression. Most unpleasant metaphor. Please avoid it in future. Tož, jdeme to. Double jump mi tady chybí, to je pro ty svině. Jo, tak to jsem povedlo. Korejské taktiky spočívají v tom, že se k němu nepřiblížíte, protože on vás sekne dvakrát, než ho stihnete zabít. Takže je lepší počkat, když se vám nabije nůž a hodit po něm ten nůž. Pokud je sám, když je víc, tak to je potom těžký. Já tady v té hře fakt nerozumím jakože těm bojovým mechanikám, takže a to budu muset přijít ještě. Are you that champion? Perhaps. Can you get me inside the fortress of doors? Oh no, I wouldn't dare. Since the upheaval, we've all become gutless halfwits. I can barely risk crossing the road. But make your way to the mines, the deepest pit. There's one wiser and braver than myself who might help. He still lives free. Znovu jsou tak cool na zádech. Takže furt někdo mluví, furt musí někdo mluvit tady v té hře. Hanging ropes are as good as step ladders to those who know how to use them. Why do you pursue me to this deserted place? To benefit from your wisdom. Even blurred vision is valued. Je animace vlastně během rozhovoru jsou strašně pěkný. Cower in this slag heap? I'm not wise, girl. I've just grown old. I wish to get very small. No bigger than a mouse. Do you know how I might do that? Only that? Oh yes. I could manage that. For a price. I have nothing of value. You have nerve and your health. Mine are nearly gone. I've seen too much suffering. And I smoke too much, you see. What must I do? In the card guard's compound, a particularly rough diamond holds a key. Retrieve it. I will repay the favor. Tak jdeme na to. Jsem až kluší, nic to neděláno. Jsem rád, že ty bindy tady v té hře jsou
ze starý Quakeu ještě. Vlastně celá ta hra běží na Quake engineu. Takže to je taky docela pěkné. Nevím, jak to se secretama tady v té hře. Když to běží na Quake engineu, tak jsem čekal, že to bude řešeno nějak podobně jako Quakeu. Ale že zatím jsem žádný secret nenašel, takže ani nevím, jestli nějaký jsou teda, ale v takovýchto hrách to bývala svým způsobem tradice, takže bych typoval, že jo. Jinak grafika tady v této hře je absolutně prostě fenomenální. Já doslova, tady ten prostě starý styl grafiky z prvních prostě 3D renderovaných her úplně totálně prostě zbožňuju. Fakt prostě tady ty low poly prostě bez odrazu, bez odlesku, prostě textury úplně zbožňuju. Fakt že jo, prostě tohleto, to je prostě, mach. Ok, já už nemám kam utíkat. Ale on jo? Mě těší docela teda. Ten by se neotočil, aby mi určitě něco ubral. Já si vezmu svoji druhou zbraň. První zbraň na dálku. Kartičky. 52 pickup is a staple of juvenile humor, but when the deck slices and dices, it's no laughing matter. Tak, to řešíš je tady. Jak mi to esence může vypadat i takhle. Takže to je fajn. Já zase do té třetí mise zapomenu, jak se to jmenuje, tam je ta esence, takže... Takže tomu budem říkat, dokud si to pamatuju. Tak jdeme. Tady jsou, jo, tady to se mi strašně líbí, rozmístění nepřátel. Tady si dva, ty budíš, ale já budu mít nalevo od sebe, na blízko kartu, a to je docela prostě, říkám, fakt dobrý umístění prostě pro enemíčko. Já bych ho tam, když jsem to hrál poprvé, tak jsem ho tam vůbec nečekal. Au. Tak fajn, s tím se zabývat už nebudem. Very resourceful. Vlastně jeho jsem zabíjet nemusel. Confidence is not misplaced. He is no fool. I certainly hope he is not. Use the key to free my clan from the oppressive burden they carry. Any fight against the Queen's tyranny is a good fight. They've suffered. I'm sure I'm very sorry for them, sir. Really I am. But what about me getting small? Na to můžu zapomenout rovnou. Že to tady skáče, to fakt nevím, co je prostě, se možná dozvím později, trošku mě to děsí. A tady to temné prostředí, vlastně to černo okolo, to je taky vlastně strašně pěkné, fakt že jo. Inside the fortress, where you'll find certain items for creating a concoction that will make you small. What items exactly? Mně se nelíbí to, jak neodpovíde na otázky. To trvá třeba čtvrt cesty prostě, než odpoví na otázku. Trefili nás, si myslím, aspoň. Tak, aspoň jsem se dostal. No a ještě vlastně do druhého patra, na ty hradby, až jsem se dostal. You must break through walls, a čumte, co tady hned je, se spavnem, jo? Čo díra jak prase, akorát pro mě. Tak, jestli potřebujeme esenci, už ji potřebujeme, protože hned tady s těma dveřma, který jsem teďka prošel, nás čeká takový lítající bastardí. Zkoušel jsem skákat na tohle. A... Oh, to je cool. To je dobrý. A... Je tam neviditelný collider, spadl jsem, takže to je sranda. Tak, tady začnou lítat ty kurvy. Dvě jsou tady. Ne, dobré. A jestli ta druhá jsem zabil? Budem doufat, že jo. Tak, tam je ta esence, proto se vrátím ještě. Taky jsem objevil, že tady zajímavý způsob skákání, kterým jsem neviděl. Když chvilku stojíte a zamíříte někam,
Tam lítá. Sakra. To se zajímá. Teď mi to nejde. Tak jsem to udělal předtím. Doufám, že mě nezhodí, tak kunde. Zhodí mě, že jo. Hej, mě to fakt děsí, já prostě proskáču normálně, jak bych to proskákal kdykoliv jindy. A jdem pryč prostě. Prostě jdem pryč. Já nevím, jak moc vám řve ta hudba, to zkusím nějak jako spravit ještě. Každopádně já už s tím nic neudělám, protože jak jsem řekl, jak mu nezměním jakýkoliv nastavení, tak se vyjde se to rozlišení na 800 na 600, což prostě nechcu. Vy to taky nechcete. Ano, ano, ano. Tady se vlastně dostaneme k prvnímu elixíru. Přesně nevím, jako k čemu tady ta věc slouží. Jako vím, chápu, k čemu slouží, ale nechápu, co to má mít, jakože ze světa Alenky. No, to je Češer, to zabíjet nechci. Teďka mám vlastně IKčka, dělá mi furt stejný damage. Já furt jenom stejný damage žijím, akorát mám rychlejší ataky a dělám IKčka. Rychlejší ataky by se hodily tak či tak, IKčka bych si mohl odpustit normálně. Myslím, že to je všechno. Tam dole mi pomalu odchází ta lahvinka pryč a když odejde úplně, tak mi to skončí. Tohle jsem procházel, jsem to hrál minule, nic tady není jinýho. Tam nahoře vidíte křišťály, tam se dostaneme až později. Tady přichází jako docela zdlouhavá část, kde se bude muset skákat. Tady to jsem minule posral, jak to tady jenom šlo. Já jsem spadl, a mě to spavilo zpátky tady, ale... Tak, tady to je to zajímavé skákání, jak jsem vám o tom říkal. Akorát to není tak úplně přesně, já jsem takhle párkrát spadl, takže bych se tomu vyvaroval pokud možno. Jo, já jsem takhle, oni takhle odpadávají postupně ty kostičky. Kostičky, kachličky a já jsem prostě spadl a oni jeli dál beze mě a pak se nevrátili. Tak jsem tak jako prostě zůstal jako na té straně, kde jsem už dávno neměl co dělat a musel jsem to odznova teda, no. Jako ne úplně odznova, ale celý level odznova. Což jako nebylo tak špatný, protože tam dostanete na elixíre, to je to rychle jako. No šup šup, ale. Nevím jak vám, mě se tady z toho fakt točí hlava. Tady z toho prostě hyperprostoru kolem nás. Alenka v hyperprostoru. Překonala Warp 10. A tam já neskočím, jako to ti garantuju už teď. Tak, to už je lepší. Tak, další level, co je další level? To jsou ty... Jo, tohle jsem nechápal poprvé. To je ten tón, který už si nepamatuju, si musíte se zapamatovat. A pak za to zatáhneme z kýpačky. Já hlavně se zbavím tady toho. Děláte si píču ze mě? Co vy tady děláte, sakra, do prdele? Tak vás si nepamatuju. Už bych to minule hrál na easy? No a já jsem to minul. Stoj. Tak. No. Sranda, že jo? Počkej mě blíž, ty kurvo. Rozhodím. Já nevím, kam bereš tu iluzi, ale já na tu druhou stranu fakt nechci. Zatím. Jo, aktivační button tady je Enter, to jsem musel prostě keybindy, protože jsem všechny, abych to našel. Myslím si, že to bylo takhle, ale... Co? Ježišmarja. Bliač, jak to... Doufám, že jsem to neposral v té hře. Jistě, že. Oh. To zbožím na těch starých hrách tady tohle prostě. Na starých hrách je tohle tak největší problém, který musí kdy dostanete, jako. Jako fakt, nic horšího se mi snad nikdy nestalo v žádné hře, prostě. Hrál jsem všechny Harry Pottery, hrál jsem Shreka 2. Kdybych měl vyjmenovat hry tady v tomhle stylu, takový platformerky starý, tak prostě tady jsme jako nějakých pár minut, že jo, ale nikdy se mi nestalo nic horšího, než bych se zabugoval prostě do nějakého terénu a tam bych prostě zůstal. Ale v nových hrách prostě se mi stává to, že splním quest tak, jak ho mám splnit, ani nic se nestane a tak. Jako popravdě, quality control tady těch starých her na tom byl mnohem líp, než prostě cokoliv dneska.
Jsi dead, jo. A tady bude ještě pikař. Tak. Vezmi mi ta esenci. Tak tam jsem nic nenechal, tam už mi nic teoreticky být nemělo. To je prostě strašně pěkný, fakt že jo. Já jako často nevím, co mám říkat. Hlavně jako tady teďka. Ale jako, já bych nic říkat ani nemusel, jako ta hra je prostě strašně nádherná. Ten surrealismus prostě z toho proudí všemi směry. Já jsem chtěl skočit, nebyl moc dobrý nápad. Já radši nebudu skákat, pokud možno. Nebudu padat ani pokud možno, fajn, tak jsem spadl. Vadí to někomu? Myslím, že je to problém? Prdele, je pár důvodů, proč nemám rád staré platformerky. Ale to se dá přehlídnout všechno. On jezdí zároveň? Já to jsem nečekal. Nevadí, to vyřeším. Tak, a jsme doma. What? Já jsem to ani nechtěl. Jo, tady se začnou míchat dveře, jasné. Takže pamatujte si... Doufám, že jsou... Nepamatujte si nic, všechno zapomeňte. Já tady ty věci fakt nemám rád. Fakt, že ne. Otravný, jak prostě, jak to jde jenom. Tak, doufám, že se zase bude padat do něj esence aspoň. No, špatný. Ještě než začnu řešit ty dveře, jak si budu projít ty esence tady. Prostě, co se děje, tak na každém tom stupni tady jsou dveře a dvě z nich jsou falešné, jedny jsou pravé. Minule jsem tady na tím strávil asi 10 minut, protože prostě nejsem schopen sledovat jedny dveře. A jistě, že kdybych spadl, mě vytáhne tamto nahoru, a to je docela dobrý. To mě zrovna minule zajímalo, co by se stalo, kdybych skočil dolů, nějak jsem to nesledoval, teď už mi to je docela jasné. Tak doufám, že nespadnu dolů. Zkusme tyhle dveře. A výborně, na poprvé hned jsem to trefil. Krása. Tak. A teď jsme tam, kde jsem minule skončil. Když jsem nenahrával teda. To se mi stává tak strašně často, že já prostě dělám nějaký let's play, nějaký video prostě, natáčím veselé prostě, jede mi tady prostě Audacity, jak se to jmenuje. Tak to jsem jinak zajebal. No jede mi tady prostě Audacity. To je super, tam do toho okna musíme, kdyby to jako nikomu nedošlo. Já se vsadím, že prostě v dobách, kdy fakt nebudu vidět, co mám dělat, mi ta hra absolutně nic neřekne, jako. Když je tady očividně jediná cesta pryč prostě a do toho okna, tak prostě mě to tam navede. Jako oni tady by mohla padnout, když skočit dolů třeba, tam pro tu esenci. Že bych si zašel pro esenci. Je potom nějaký rychlý způsob nahoru, ne, že? Čer, mohlo by být nějaký, stejně jako tam bylo. Tady. Requires a real leap of logic. Úplně leap of logic. Jo, tak jsem to tady projížděl. Jsem to vyměřoval úplně skok do toho okna, 5 hodin. A pak jsem si se snažil přiblížit, tak naprosto na půl metru k tomu oknu. A vlastně tam prostě portnul do toho druhého kola samo. Prostě kokot jsem, jako no.